Ahoj, já jsem Tomi a vítám vás u dalšího videa. Máme tady opět hru Shakes and Fidget, i přesto, že jsem sliboval, že bude něco jiného, nějaká akčnější hra. Ovšem dneska mám pro vás připravený speciální díleček, protože mám dvě postavy a obě dvě předělám na něco naprosto neuvěřitelného a budou vypadat asi jako nějací saláti. Tak, padl nám krystal na výdrž, takže si samozřejmě nejdříve obhospodaříme všechno, co potřebujeme. A máme teďka dostatečné množství životů. No a teď bychom si potřebovali vylepšit, co já vím. Třeba brány. Tak dáme zaútočit. Změníme protivníka. Výborně. Tak. Zaútočíme, to jsem zvědavý, dělám to poprvé, ještě jsem to nikdy nedělal. Takže jsem zvědavý tedy, jak to bude vypadat. Čekal bych něco akčnějšího samozřejmě a my jsme uloupili celkem dost věcí, co se nám rozhodně hodí. Necháme si dodělat vojáky, jdeme vycvičit a teď máme tady arénu. Nějak to spadlo, nevadí, tak. Máme tu arénu, zkusíme si vyndat z tohohle ticho šlápka. Možná by to mohlo vyjít. Uvidíme, jak se nám zadaří. Výborně. Tenhle je down. A tady bychom mohli zkusit někoho, jako je tady tato sukuba. Červených světel. Možná, že si ji dáme, uvidíme. Tak vážně. OK, tak to jsem ještě neviděl něco tak těsného. A teď si jdeme udělat něco naprosto šíleného. Nejvtipněji vypadají tíhleti dva, podle mě. Jak si je uděláte, jo? Na tom druhém charakteru už mám tady tohohle, takže si ho trošičku jdeme pozměnit. Tak, dáme oči, takhle trošičku mimo. Dáme tady ten zjev. Obočí dáme takové nevinné. Asi takhle. Nos dáme takový piercingovitý. Ušáry, musíme udát pořádné uši. Barva vlasů, určitě rezavá. A bude plešatý páneček. Výborné, další. No, nice. Na druhé postavě si zkusíme... To vypadá strašně, pane bože. Po videu si tohle musím změnit. Podíváme se do zbrojírny. Už jsem si tady něco ráno kupoval. Toto máme lepší, jo, to jsme si koupili nové. Ale co to vidím tady? 9 hub za toto. To se moc dávat nechce. Tady máme toto, toto. Dobrá, takže v podstatě nic moc, jo? Jdeme do Síně slávy, podíváme se třeba na tady toho Vasekopf. Jinak určitě pište, opakuji to. Máme, myslím, ještě nějaká místa v cechu, pokud byste měli zájem, tak určitě můžete napsat našemu vrchnímu vůdci, který se jmenuje Figin. Pokud by vás zajímalo něco více, tak mám určitě pro vás potom zase linky v popisku videa. Jinak náš cech vypadá takto. Máme Figiho, takže mu určitě tady napište. A teď bychom se mohli podívat na podzemí. Myslím, že tady je... A tak to jsme dali, takže můžeme jít tady. Zkusíme něco dát. Uvidíme. Pánové a dámy, to by mohlo... Nice! A padla nám epická hůlka na všechny
atributy, což je historicky poprvé, myslím, kdy se mi podařilo ve videu získat nějaký epic a ještě tak zajímavé. Huloroje, nebojte, jakmile se vylíhnou, přestane být horko. Wow, ty kokos. Máme tady na všechny 56, máme větší damage, máme lepší atributy, je to prostě... Pane bože, děkuju za to, že jsem měl tu čest získat tuto hůl, ale bohužel teď ho budeme muset znehodnotit, tady toho frajera. Podíváme se na to, jak vypadá náš důstojník. OK, na to už asi nemáme. A na figina bychom mohli mít. Zkusíme mu dát na prdel. Figi, jestli se díváš na tohle video, jsem zvědavý, jestli tě porazím. No, Figi, porážka. Už jsem v první tisícovce. Což znamená, že za tenhle level jsme udělali neskutečný pokrok. A teď půjdeme tady. Dáme si něco jako toto. A zkusíme si změnit obličej, ať se taky trošku pobavíte. Já mám samozřejmě strašně velkou radost z toho, že mám tu novou hůlku. Jsem teďka silnější, mám více HP, mám více inteligence. A očividně se vám tato série ze hry Shakes and Fidget líbí. Byť se v minulém díle neudělal nic moc, tak se vám to zkrátka líbí. Takže v tom budu určitě pokračovat. Ten vypadá celkem vtipně, bodeček. Bratka. Vypadá, jak by měl příušnice. Zkusíme toto. Obočí. Červený nos, jakože je najebaný. Hlava trošičku překrývá všechno, co se dá. Ano. OK. OK. Tady ten vypadá hodně děsivě. A jinak jsme to začali hrát 1.4., no a dneska je 6.4., což znamená, že hrajeme 5 až 6 dní. A tak. Takže toto bylo další krátké video z hry Shakes and Fidget. Změnili jsme si charaktery, musím se ještě podívat, jak vypadá tady tenhle ten. Samozřejmě hned po hře to jdu změnit, protože toto vypadá opravdu otřesně. Tak, jak to vypadá z naší pevnosti, jak můžeme často útočit? Zautočit hned, to se podíváme na další fajtík, přátelé. Jsem zvědavý, kolik získáme teďka. Řadový pěšák první ze tří. Je zvláštní, že pevnost ubírá méně než ten pěšák, ale OK. No, myslím si, že pevnost dostala celkem slušně na prdel. A získali jsme zase něco dalšího. Tak musíme vycvičit samozřejmě další vojáky, protože tak musíme si zlepšit opevnění na úroveň 5. No a potom bychom si mohli vylepšit toto, ať máme nějaké lepší vojáčky. Takže máme hospodu. Já se ještě jednou podívám na tady tohohle typka, který vypadá naprosto uchvatně. Fiky, doufám, že se na toto video podíval i ty, protože ta porážka, z toho si nic nedělej, to se spraví. Tak každopádně já vám všem děkuji za to, že jste se podívali na toto video. Nebudu říkat, že určitě bude nějaké video z Metinu, ale s přáteli ho hrajeme, takže možná nějaké bude. Určitě bude nějaké tematické video,
ovšem nevím o čem. Můžete mi napsat do komentářů, o čem byste chtěli tematické video, nějaká problematika. Já si na to zkusím udělat nějaký svůj názor a mohl bych ho dát do videa. Takže doufám, že všechno toto, co jsem tady udělal, nebylo nazmar. Doufám, že všechno natáčí tak, jak má. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!